Ahoj! Sexuální život je přirozenou součástí dospívání, ale je důležité k němu přistupovat zodpovědně. Jak se chránit před nebezpečími, jako jsou pohlavní choroby nebo neplánované těhotenství? Pojďme si to vysvětlit. Co znamená zodpovědný sexuální život? Zodpovědný sexuální život znamená vědomě se rozhodovat o svých vztazích, chránit sebe i svého partnera a mít dostatek informací. Důležitá je komunikace, důvěra a používání ochrany. To taky patří mezi zásady zodpovědného sexuálního života, tedy dobrovolnost a vzájemný respekt, používání ochrany, jako je kondom nebo hormonální antikoncepce, a na závěr otevřená komunikace o vztahu a očekáváních. Dostáváme se k tématu, jaké jsou nejčastější pohlavně přenosné choroby. Pohlavně přenosné nemoci se šíří nechráněným pohlavním stykem. Některé mají lehký průběh, jiné mohou způsobit vážné zdravotní komplikace. Mnoho lidí se jí neuvědomuje, že jsou nakažení. Mezi nejčastější pohlavní choroby patří chlamydie, často bez příznaků, může způsobit neplodnost. Dále pak kapavka, pálení při močení nebo výtok. Syfilis projevuje se kožními vředy a pokud se neléčí, poškozuje orgány. A následně, to možná znáte, vir HIV neboli AIDS. Oslabuje imunitní systém a je to zatím neléčitelná nemoc, i když už se o to někteří pokoušejí. Zkuste si zjistit, kde ve tvém okolí nabízí anonymní testování na pohlavně přenosné choroby. Proč je dobré vědět o této možnosti? A jak se tedy můžeme chránit před nákazou? Nejlepší ochranou před pohlavními nemocemi je prevence. Používání kondomu výrazně snižuje riziko nákazy. Důležité je také chodit na pravidelné lékařské prohlídky a v případě podezření se nechat otestovat. Metody ochrany jsou kondomy, ty chrání před většinou pohlavních chorob. Dále pak očkování, například proti viru HPV, snižuje riziko rakoviny děložního čípku. A následně věrnost v partnerském vztahu. Ta snižuje pravděpodobnost nákazy. Zkuste se o tom teďka pobavit. Proč není spolehlivé spoléhat se jen na to, že partner vypadá zdravě? A co můžu dělat, pokud mám podezření na pohlavní nemoc? Dobrá otázka. Pokud máš podezření na pohlavní nemoc, není důvod k panice. Důležité je zajít k lékaři a nechat se otestovat. Čím dříve se nemoc odhalí, tím lepší je šance na úspěšnou léčbu. A které kroky je třeba podniknout? První krok je nechat se otestovat. Testy jsou dostupné anonymně. Druhý krok, informovat partnera, aby se také nechal vyšetřit. A poslední, řídit se pokyny lékaře a nepřerušovat léčbu. Možná to již z minulých videí víte, ale zkuste zjistit, kde se ve vašem městě nachází nejbližší centrum pro testování na pohlavně přenosné choroby. A nabízí se otázka, proč je dobré vědět, kam se obrátit. A dostali jsme se ke konci videa, tak si to pojďme shrnout. Zodpovědný přístup k sexualitě pomáhá chránit zdraví nás i našich partnerů. Používání ochrany, pravidelné kontroly a otevřená komunikace jsou klíčem k bezpečnému sexuálnímu životu. Jak bys ty sama přistupovala k prevenci? Díky za sledování, dej like a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!